České republice. Z tohoto místa, z prken, které znamenají svět, bych se chtěl krátce vyjádřit k letošnímu českému slavíku, který pořádal Matony. Já, mí všichni přátelé, ale i moji kolegové z tohoto divadla, jsme zděšeni z toho, že se v České republice tleská skupině, která veřejně šíří nenávist mezi lidma, která veřejně propaguje nacistické symboly, ač chytře upravené, a která veřejně propaguje a přímo navádí k nenávisti k jiným rasám, než je bílá. Odevzdat cenu takovéto skupině a ještě k tomu tleskat můžou jen lidi křivého charakteru anebo neznalí historii. Tomáš Ortel řekl, cituji, bojím se, co bude příští rok. Konec citátu. Ano, i já se bojím toho, že příští rok na českého slavíka přijde nějaká skupina, která bude mít na košilích hakové kříže a všichni budou tleskat ve stylu standing ovation. Tímto chci vyjádřit svůj protest na adresu pořadatelů letošního českého slavíka 2016 a připojuje se a podporuju bojkot Radoslava Bangy alias Gypsy.cz. Děkuji.